lidi, dneska tu máme nové video a tentokrát to bude, už to můžete vidět. Ano, dostala jsem k narozeninám tuto sadu. Už jste to mohli vidět na minulém videu, který jsem taky dneska vydala. Je to tady ta obrovská jízdárna, která fakt byste to nečekali, ale je úplně obrovská. Ona tady kamera to nebude vidět, ale fakt je ohromně velká. Tamhle mám ty ploty už. A když to otevřete, tak je tam fakt hodně věcí. Už jsem si to dala nějak poskládala, to se vám omlouvám, ale prostě je to tak. Takhle to vypadá. Tohle je prostě velký je to. Všecko je obrovský. Tady třeba ještě zůstat ten věnec na prvním místě. Třetí místo. Takovýhle hezký odznáčky, které jsou fakt pěkný, dají se normálně nadávat. Je to super, ale nevím, jestli zrovna třeba tady se tam dávalo strašně blbě. Tak takhle to se tam dávalo strašně blbě a ten věnec je jinak fakt krásný. Tak, to je první věc, která tam je. Jako další, jsou tam tady ty vlaječky, všechny tady ty vlaječky, mám je tu dvakrát, kde je ta druhá? Nemůžu najít druhou vlaječku, počkejte chviličku, už jsem ji teda našla, takže takhle dvě vlajky, ty se dají. To je strašně blbý, když to děláš jednou rukou, ty se dají takhle sem. Dobrý, drží to tam. A takhle sem. Takhle, ano. Když se vezmu stojenek a podržím se to tady, tak... Takže nějak jsem to tady takhle dala. No, to takhle postavila. A ukážu vám vchod. A takhle. Fakt nádherný. Takže tak vypadá. Takže by jsem se měla dát trochu jinak. Takhle to teda. Jen ty vlajky jsou fakt úplně nádherný. Jako fakt doslova nádherný. Zaostři se, prosím. Děkuju. A jako fakt strašně hezký. Třeba první takováhle červená je tam normální návstavec a tady se takhle připojíte to. Máte tam krásnýho koně. Úplně fakt krásnýho. Takhle. Je to fakt strašně hezký a když se tady třeba vzadu vezmu ortenzi, tak tam se to úplně úžasně může skočit, tak vám to ukážu. Vidíte, takže fakt nádhera. Omlouvám se vám. Další překážka, to mám takovouhle, klasickou zase. A to je úplně ta normální, jakou zná asi každý. Takhle. A taky je to hezký, je to dobrý. Potom tu mám modrou. Já to jenom maličko posunu, abyste všechny ty překážky viděli. Protože chci, aby je jich docela hodně a chci, abyste všechny viděli. Taky klasická, jenom tady nahoru se dá takhle. A tady dolů je, tak to nejdřív musím udělat to dolů, takhle, tam jsou koně, v srdíčkách je to fakt hezký. A takhle nahoru, normálně, tak. Takže to je také strašně pěkná. Další tu mám takovouhle, já nevím proč, já tomu říkám bábovičková, ale je to vlastně takováhle z těch cihel. Se to postaví,
Tak. Takhle. Takhle. A poslední. Takhle. Vypadá prostě takhle. Je fakt nádherná, to se mi líbí pomalu ze všech nejvíc a nevím proč. Ale líbí se mi. A poslední je vodní, takováhle vodní překážka, což je prostě voda. Ta voda vypadá takhle. Vidíte? Takováhle voda. Takhle se to dá. Jsou takovýhle kytky. A ty kytky se dají tak. A tak. No. A tohle, kdyby skočil celý kůň, tak by byl fakt bonec. To byly všechny překážky. Čísla vám ukazovat nebudu, ale jsou to prostě normální. Ukážu vám třeba jedno číslo, tady třeba trojku. Takovýhle jsou to, jako se dají postavit a dává se to k tomu. To je teda až do pětky, protože těch překážek je pět. A jsou tady potom takovýhle stromy. Znají asi všichni. A teďka jdeme na ty panáčky. První to je panáček, kterýho a já už mám, ale mě to vůbec nevadí, protože já s tím něco udělám, nějak to přebarvím, anebo něco takového. A ten je teda takový, je to teda normálnej bílej kůň s tou modrou jeskyní. U mě se ta jeskyně bude jmenovat Barča. Ten kůň asi Bělka, protože tam tu mám jako marinet, takže to z toho bude Bělka. A takhle normálně vypadá celá ta sada. Potom teďka přichází to, co já jsem se strašně dlouho přála a je to fakt úžasná jeskyně. Pojďte na to. Ta úžasná jeskyně je tahle. Je to tady ta červená jeskyně s tady tím úžasným koním. Koukej zase na tu lisinu. Je fakt nádherný. A já jsem se přála strašně dlouho. A co teď? Teď ho mám. Je fakt nádherný. Já už takovýho koně jednoho mám, ale ten kůň je plastový a není od šlajchu a nemá takovouhle barvu. A je takovejho teda, kdybyste posoudili, který je z Čín, tak určitě tady ten. Takže nefuj. A takhle to teda vypadá, když tam v obě dvě. No, takhle to vypadá. Je to úplně nádherný. Prostě nádherný. Já jsem za tady tu věc strašně ráda a ještě bych se jednou chtěla poděkovat úplně všem. Jestli se na to kouká můj táta, děkuju ti, tati a mami, děkuju vám. A teď to jdu postavit a ukážu vám to celý. Takže lidi, jste připraveni? Doufám, že jo. 3, 2, 1, teď. Takhle to vypadá. Je to nádherný. Doslova nádherný, protože tady má takový ten vchod. A už jsou tady takové vystavěny ty překážky, tam je ta, tam jsou ty stupínky vítězů. Můžete vidět, tady. Tak tam jsou stupínky vítězů. A je to prostě super. Strašně moc se mi to prostě líbí. Ale jsem za to strašně ráda a taky ta krabice je strašně velká. Jako v životě, když se porovnáte moji ruku, tak ta krabice je fakt jako obří. Nebo prostě moje, koukejte se. Zavřu tu krabici a moje ruka. Moje ruka. Krabice. Fakt jako obrovský je to a jsem za to šťastná, že je to tak velký a prostě se to čekalo všechno mnohem menší. Je fakt super, že to je tak velký a je to prostě všechno super.
Je to super. Takže lidi, já doufám, že se vám to video líbilo. Pokud ano, dejte like. Pokud ne, dejte odběr. A pokud vůbec ne, zacinkejte na zvoneček. A uvidíme se u příštího videa. Zatím, čau!